Je to jakási nastavba VTM, který běží třetí sezonou. Když se to po první sezóně vyhodnocovalo, tak vznikla taková myšlenka udělat ještě výběr z výběrů v úzovkách, to znamená spojit pět krajů, dvakrát pět krajů a jednou čtyři kraje dohromady a udělat z nich západní část, střední část a východní část jako regionální a udělat tam ještě nadstavbu těch výběrů. Letos ten výběr bude mít dva turnaje, tak jako v loňském roce. První se chystá na 20. prosince do Jihlavy a do Havlíčkova Brodu, protože se jedná o výběr u 14-15, takže jsou to dva zimní stadiony, na kterých se tenhle ten turnaj bude hrát. Kolik hráčů se zúčastní? Striktně je dáno, že se zúčastní 15 hráčů do pole plus dva brankáři. 4. prosince je svolána schůzka do Prahy, kde se zúčastní zástupci všech krajů a bude se dělat nominace. Tam nominace už je zase předem částečně daná, to znamená, jsou to hráči podle kanadského bodování, tak jak se prosazovali v těch turnajích VTM U14, U15, plus tam jsou nechané nějaké divoké karty na doplnění toho týmu, pokud nějaký hráč se třeba z důvodu nemoci nemohl zúčastnit některého turné, tak aby nebyl handicapován a nevypadl nám třeba, aby sám nestratil vlastně z toho výběru, tak ty trenéry pak po té dohodě můžou udělit v každém týmu 6 divokých karet.